OK, zdravím lidi, takže já jsem se rozhodl, že udělám video Impossible Challenge, try not to laugh or grin while watching this, což znamená, že se nemám smát a nemám se ani ušklebovat nebo takovýhle věci, když se na tohleto koukám. Proč tohleto video dělám, když já nedělám tyhle videa? Protože se mě na to hodně lidí ptalo a já bych chtěl ukázat, proč tyhle videa u mě nedávají absolutně žádný smysl. Takže jdeme na to, tohleto video jsem neviděl, jenom jsem slyšel, že je to úplně nejlepší na tohleto, protože se nejde na smát, tak jdeme. OK, tak skvělý intro. Ještě si říkám, že bych mohl nahodit tady rychle kameru na tohleto. Než to začne. OK, už se koukám. Ukáže 4 prsty, to už jsem viděl. Wow, to je strašně vtipný. Překvapí, jak je viděl. Poběží to. Viděl. Když už tak máte. Já bych spíš měl problém try laugh to laugh, tyjo. Frog. Mother trucker, dude. That hurt like a butt cheek on a stick. Watch your profanity. Give me your attention, baby. I can almost see it. That dream I'm dreaming. Myslím, že já celý to video. I got a chocolate bar. I got a quarter. I got a rock. Shut your bubblegum dumb looking ass the fuck. You have a beautiful smile. Thank you. You're not that handsome. Wow, thanks. I like that laugh. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Alright then. I don't know what the fuck just happened, but I don't really care. Here's the only thing. I ought to slap your white ass. That can only mean one thing. Ever since I left the city, you. Okay. Já. Nevím, jestli to jenom není tak vtipný, nebo. OK, zkusíme něco jiného, protože tohle fakt nejde, tohle to prostě není vtipný, to je ten celý problém. OK, try not to laugh. Challenge ještě tady napíšu. Aspoň abych měl nějaký ten, tady kliknu na první. Vrátně 10 milionů zlídnutí, takže to musí být fakt něco. Impossible challenge, jedem. Chcel zmrzlinu. Kitten. Wow, člověk spadl. Woohoo. Oh, shit!
Wow, ten člověk spadl, to jsem nečekal. Další člověk spadl, to jsem nečekal. Tenhle člověk narazí do igelitu, wow, to jsem nečekal. Ježiši. Jako tady nejde o to, že by mi možná nějaký ty věci nepřišly vtipný. Tady nejde o to, že ve chvíli, kdy je to prostě nesmáce, výzva, tak jako není tak těžký se nesmát. Jako teďka mi lidi budou posílat, zkus nesmát se u tohle. To prostě jde o to, že když se nechci smát, tak se nebudu smát. Prostě je to jednoduchý pravidlo. Celý to je založený totiž na tom, že ten člověk bude předstírat, že se nemůže smát, nebo jako že se nechce smát a najednou z ničeho nic vybouchne smíchy, ale prostě realisticky, prostě normálně snad lidi mají kontrolu nad tím, že se chtějí smát nebo nechtějí smát. Hey, cinnamon challenge, fucking hell, that's so fucking hilarious. Fyzická komedie je taková jako nudná z toho hlediska. Je lemur. Já jsem čekal, že se aspoň padne a zbudí se nebo něco takového. Tamhle ty spadnou, jsem taky viděl. OK, já mám pocit, že tohle je snad jako dostatečný důkaz, že nemá smysl u mě dávat žádný tyhle ty challenge jakýmkoliv tímhle tím způsobem, protože prostě já se nebudu smát, když se nechci kurva smát. Celý. Doufám, že jste si užili tohleto video.